Tomova automyčka. Ahoj, Bene. Co pak je v tom kanistru? Ale ne, to byl olej. Neboj se, v Tomově automyčce tě během chviličky dají do pucu. Ahoj, Tome. Ahoj, Tomášku. Že zrovna koupete medvídka? Tome, Ben by si taky zasloužil pořádnou koupel. Můžeš mu pomoct? Tak, jeď za Tomem, Bene. Za chviličku budeš jako ze škatulky. Do čeho se pustíme nejdřív, Tome? Že máš nějakou novinku, která je na tuhle špínu ideální? Podestýlku ve spreji, která absorbuje veškerý olej? No to dává smysl. Olej a voda se stejně nemají míchat. Tak, připrav se, Bene. Víš o tom, že podestýlka se používá i pro kočky? Jakou pohádku, že mají kočky nejraději? No přece tu o třech slepých myškách. Je to vtipné, Bene. Tak, a co teď, Tome? Jasně, teď tě musíme pořádně vydrhnout. Lechtá to, že? Potřebuješ pořádnou sprchu. Počkej chviličku, Tome. Ben má na sobě ještě pořád tu podestýlku. Teda, musíme přidat ještě jedno kolečko, Bene. To je paráda, kočičí podestýlka je pryč. Tak a teď tě pořádně vysušíme. Poslední zastávka, leštidlo. A jsi jako nový. Dobrá práce, Tome. Mějte se všichni a na viděnou zase příště. Ahoj, Bene. Vypadá to na těžký den v práci. Možná by se ti hodila pořádná koupel. Ale ne, Bene. Tak, teď opravdu potřebuješ navštívit automyčku. Pojďme k Tomovi. Slyšela jsem, že si právě jednu otevřel. Ahoj, Tome, podívej. Máš návštěvu. Tak, jdeme na to. Tome, Bene, jsi připravený? Tak, nejdříve nasprejujeme auto vodou. A teď použijeme nějaké mýdlo.
Čas na mycí válce. Co teď, Tome? Kartáč. A teď tě opláchneme. Nakonec tě usušíme. Wow, Bene, vypadáš jako nový. Díky moc, Tome. Hádám, že se můžeš vrátit zpátky domů, Bene. Na viděnou příště, kluci. Ahoj, maličký Franku. Teda, vždyť ty jsi celý od barvy. Aha. Že jsi zhrál nedaleko paintballové střelnice. No a víš, že by se mělo strefovat na terče a ne jeden na druhého. No, nedá se nic dělat, musíme tě dát do pucu. Pojedeme do Tomovy automičky. Ahoj, Tome. To je dobře, že je dneska automička otevřená. A tady už máme dalšího zákazníka, celého špinavého od barvy. Máš pravdu, Tome. Vypadá to, jako by ti pomáhal vymalovat. A když už o tom mluvíme, raději dej pryč tyhle kbelíky s barvou, než o ně někdo zakopne. Tak začneme s očistou. OK, Tome, jdeme na to. Nejdříve tě osprchujeme. A uvidíme, jestli se nám podaří dostat dolů ty skvrny. No, vypadáš trošku čistší, ale skvrny pořád zůstaly. Tome, co pak tam máme dál? Všechny čistící válce. Ty by to měli zvládnout. Neboj se, malý Franku. Válce jsou měkoučké, neublíží ti. A odstraní všechny skvrny. Vidíš, říkali jsme ti to. Vypadá to, jako by sis to užíval. Není to vůbec lehké se těch skvrn zbavit. Tome, potřebujeme něco opravdu speciálního, abychom ty skvrny odstranili. Co pak to je, Tome? Pára? Ta by mohla pomoct? Neboj se, malý Franku, nebude to bolet, jenom ti bude trošičku teplo. Tome, jdeme na to. Tak, a teď se podíváme, co ta pára všechno zvládne. Tome, vypni prosím tě sušáky, abychom mohli Franka zase vidět. Podívej se na sebe, malý Franku, jsi zase úplně čistý. Díky skvělému nápadu, který měl Tom s párou. Tak, vypadá to, že máme hotovo. Nezapomeň si, Franku, vzít něco dobrého za odměnu. Franku, a nezapomněl si poděkovat Tomovi, že ne? Je, dávej pozor.
Ale ne, Franku. Jsi v pořádku. Ha, máš pravdu. Teď si můžeš jít zase hrát do paintballové střelnice. A nemusíš už se bát, že se ušpiníš. Pozveme i ostatní autíčka. Díky, že jsi tady nechal tu barvu. Teď prostě nemá na vybranou a musí si jít zase hrát. Měj se, Tome, a brzy na viděnou. Dobrá práce s těmi chodníky, Krištofe. Vypadá to ale, že bys potřeboval zajet do Tomovy automičky a pořádně se okoupat. Jsi celý špinavý od prachu a cementu. Tak jdeme na to. Někdo právě měl pořádnou koupel. Krištof se dneska v práci hrozně zašpinil, Tome. Tak. Nejdříve opláchneme z Krištofa všechen ten prach. To musí být příjemný pocit. A už to jde dolů. Míchání malty je zaprášená chuška, viď, Krištofe? Tak, co tam máme dál, Tome? Světla. Dobrý nápad. Nemůžeš jezdit, když máš tak špinavá světla. Tak, to je mnohem lepší. A co tam máš dál? Jasně, chtělo by to nějaké pořádné mýdlo, Krištofe. Vydrbeme tě, abychom dostali dolů nejen prach, ale i stvrdlý cement. Tak a teď je čas na kartáče, že, Tome? Kartáčem tě umyjeme určitě líp než jenom houbičkama a na cement fungují parádně. Šup a je to. Tak, a teď tě musíme pořádně opláchnout. Je na čase zapnout jeden z tvých sušáků. Říkáš, že máme hotovo, Tome? To je super nápad, troška voňavky nikoho neurazí. A určitě bude vonět lépe než cement. Krištofe, ty tak krásně vypadáš. A jak voníš? Dobrá práce, Tome, děkujeme za všechno. A na viděnou zase příště.
Ahoj Lily, vypadá to, že máš dneska fakt hodně práce. Vezeš autíčka na školní výlet? Přímo do hor, to máš před sebou den plný řízení. Ale podívej se na sebe, Lily. Po celém dni na cestách jsi poškrábaná a špinavá. Ne tak rychle, Lily. Nejdříve ti musíme pěkně vypucovat, abys vypadala na ten výlet hezky. A existuje jediné místo, kde to zvládnou. Tomova automyčka. Ahoj, Tome. Vypadá to, že se máš dobře. Potřebujeme, aby si pomohl Lily. Je celá poškrábaná a špinavá. Máš pravdu, Tome. Trocha leštidla bude určitě na místě. Budeš potřebovat nějaký pěkný nový hadřík, aby leštidlo pořádně zafungovalo. Žlutá je tvoje nejoblíbenější, viď? OK, Lily. Tom je tady, aby tě dal do pucu. Jsi připravená? Výborně. A neboj se, bude to zábava, Lily. Začněme vodními tryskami a houbičkami, abychom z tebe dostali to bláto. To je dobrý začátek, Tome. Teď to všechno opláchneme. OK, Lily. Tom teď zapne jeden ze sušáků, tak se připrav. Už je skoro hotovo, Lily. Tom je připravený tě naleštit. OK, paráda. Pojďme začít. Ale ne. Říkáš, že to lechtá, Lily. Zkus to vydržet. Máš hotovo, Tome. Myslíš, že už se Lily leskne dostatečně? Wow, Lily, právě přestalo pršet. Podívej se, jak se na sluníčku krásně leskneš. Počkej chvíli, co pak to je? Podívejte se. Tome, Lily. Můžeš na sebe být hrdý, Tome. Povedla se ti s tím speciálním leštidlem krásná práce. Díky za všechno, Tome. A brzy zase na viděnou. Jerry asi trénuje na velký závod a s takovým výkonem určitě vyhraje. Jenže porodcům se asi nebude líbit všechno to bláto. Neboj se, Jerry. Ještě máme spoustu času, abychom tě stihli vyčistit v Tomově automyčce. Tome, Jerry potřebuje pořádně umýt, protože má dneska veliký závod. Můžeš nám pomoct? Výborně, Jerry, tak můžeš dovnitř. Tom bude všechno ovládat ze svého kontrolního stanoviště. Tak, nejdříve osprchujeme Jerryho čistou vodou. Ale ještě pořád máš na sobě hodně bláta. To bude potřeba moc mýdla, abychom tě vyčistili. A za chviličku budeš jako ze škatulky, Jerry.
je na čase roztočit ty válce. Tak a teď se škrábeme ty zablácené skvrny. Máš pravdu, Tome. Kartáče by mohly poškrábat Jerryho lak, raději použijeme houby. Připravený, Jerry. Skvělá práce. Ach, počkej chviličku. Měl by si vyčistit i zuby, jsou pěkně špinavé. Otevři pořádně, Jerry. A tady už jedou kartáče. Tak, tomu říkám vítězný úsměv. A teď tě usušíme. Zůstaň tam, kde jsi, Jerry. Už pouštíme sušáky. Dobrý nápad, Tome. Díky voskovému leštiči zůstane Jerry čistý i během závodění. Tak, teď opravdu vypadáš jako šampion, Jerry. Raději se vydej zpátky na závodní dráhu. Ale copak, dokonce i sluníčko nám vyšlo. Tak, děkujeme za pomoc, Tome. A hodně štěstí se závodem, Jerry. Vypadá to, že ve městě aut hořelo. A to hasičské auto vypadá jako Frank. Alespoň podle hadice, ale má úplně jinou barvu. Oh, takže jsi to ty, Franku. Vypadáš úplně jinak, jak si špinavý odsazí. Cože, říkáš, že musíš jít na party? No tak to, aby se zrychle vydal do Tomovy automičky. Hej, Tome, je dneska otevřená automička. Super. Frank má před sebou párty, ale je celý špinavý z toho, jak hasil oheň. Myslíš, že ho můžeš vyčistit? Není času na zbyt. Jsi připraven na vodní trysky, Franku? Ale, vypadá to, že to bude chtít víc než jenom vodu. Dobrý nápad, Tome. Možná by mohlo stačit mýdlo. No, už vypadáš trošku lépe, ale ty saze je fakt těžké úplně vyčistit.
Neboj se, Tom to určitě stihne. Tak, jsi připraven na mící houby, Franku? Funguje to, konečně jdou saze dolů. Ještě pár úprav, Franku, a budeš moct vyrazit. Zůstaň tam, kde jsi, a Tom vypne sušáky. Máš ještě čas, že bychom tě trošku vyleštili? Franku, vypadáš parádně a ten lesk jako blesk. A Tom má pro tebe ještě něco. Nádhera, motýlek. Tak teď jsi připravený na party. A skvělá práce, Tome. Tvoje automička je parádní. Užij si to, Franku. Ahoj, Amber. Proč pak máš pohotovost? Amber si celá nějaká špinavá. Je všechno v pořádku? Že jste si s Kerry dělali palačinky a ty jsi omylem převrhla syrup? No co už, Amber, takové nehody se stávají. Raději se ale rychle vydáme do Tomovy automičky. Syrup dokáže být pěkně lepkavý. Ale ne, vypadá to, že jsi tak ulepená, že se na tebe lepí všelijaký nepořádek. Tak, a už jsme tady, v Tomově automičce. Tom zaslechl tvoji sirénu, Amber, a souhlasí, že potřebuješ okamžitě a urgentně umýt. A doufá, že ty palačinky aspoň stály za to. Tak, co nejdřív, Tome? Vodní trysky, abychom odstranili všechen ten nepořádek. Máš pravdu. Tahle strana už je čistá. Teď potřebujeme smít ty skvrny od syrupu. Myslíš, že Tom potřebuje speciální mýdlo? Máš pravdu. Musíš být naprosto čistá, když se budeš vracet do nemocnice. Dobrý nápad, Tome. Použijeme tuhle speciální drsnou stranu houbičky. Tak, to bychom měli. Teď se ještě ujistíme, že jsi kompletně čistá. Chystáš se použít nějaké silnější čistící prostředky, Tome? Čas na pořádnou pěnovou koupel, Amber. Je to příjemné, že jo?
OK, teď ještě ty špinavé skvrny. Co bude dál, Tome? Tak, a kartáče. Jsi připravená, Ember? Že to lechtá. Teď spláchneme všechny bublinky. A zapneme sušáky. Takový příjemný, teplý vzduch, to je relax, že jo, Ember? Máme hotovo, Tome. Dobrý nápad, troška leštidla by byla super. Ember bude na návštěvách u pacientů celá zářit. Teda, Ember, to je les. Vypadáš jako ze škatulky. Nikde žádný sirup. Ember vypadá skvěle, Tome. Děkujeme za všechno. Tom doufá, že zase nedostaneš chuť na sirup, Ember. S Bohem všichni a brzy zase na viděnou. Ahoj, Dane. Teda, ty vypadáš špinavě. Že jsi právě demoloval. Tak se raději stav do Tomovy automičky a tě dá trošičku do pucu. Ahoj, Tome. Maluješ novou ceduli pro svoji automičku? Vypadá krásně. Tome, zdá se mi, že se nám Dan trošku ušpinil. Vlastně trošku víc. Tak, čím začneme, Tome? Vodní trysky. Odstraní vrstvu prachu a špíny. To je super. To je dobrý začátek. Čím budeme pokračovat, Tome? Čelním sklem. To je dobrý nápad. Tak, tohle by mělo pomoct. A co dál? Potřebujeme nějaký účinný mycí prostředek, Dane. Tak a je na čase zbavit tě té špíny. A teď houby, že jo, Tome?
Není to příjemné, Dane? Skoro jako masáž. Všechny bublinky pěkně opláchneme. A zapneme naše výkonné sušáky. Tak, a je to, Tome. Jsi s Danem hotový? Skvělý nápad. Troška leštědla by byla fajn. Teda, Dane, vypadáš perfektně. Zůstaň tam, kde jsi, Dane. Projel jsi skrze barvu. Tom to bude muset vyřešit. Ale ani to nemělo čas zaschnout. Vypadáš skvěle, Dane. Díky Tomovi. Mějte se všichni a brzy zase na viděnou.